odstraňování nežádoucích snů, nepříjemný sen byl nahrazen snem uklidňujícím, má neblahé důsledky. To je strašné, z ní se zmotnili. Komiksoví superhrdinové se ocitnou v naší všední realitě. Nějaká občanka skočila do penálu. Pane, prosím vás, kolik je hodin? A způsobí zde. Budou asi oni, víte? Pořádný zmatek. Pojedete do kuchle. Aby nebyl omyl, ta slečna je můj syn. No prosím, já nemám námitek, ale račte si snít mimo budovu. Kdo chce zabít Jesse? V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.